V poslední době dostávám spoustu dotazů na přerušovaný půst, jestli je tento výživový trend vhodný pro redukci nadváhy a zdravý životní styl a na co si případně dát pozor, aby to neškodilo zdraví. A v dnešním videu se pokusím na tohle všechno odpovědět. Přerušovaný půst znamená, že máme časově omezenou dobu na jídlo. A obvykle se drží 8-hodinové nebo 10-hodinové okno, kdy můžeme jíst, a pak 16- nebo 14-hodinové okno, kdy nejíme vůbec nic. Postíme se a do toho hodně pijeme vodu nebo jiné nekalorické tekutiny. V praxi to znamená, že například ráno nesnídáme a začínáme jíst až kolem 10. 11. hodiny dopoledne, pak si dáme možná nějakou svačinu odpoledne a poslední jídlo večeři si dáme v 6-7 večer. A druhý den zase začínáme až tou pozdní snídaní nebo brzkým obědem dopoledne. Nebo to má někdo otočené, že začíná snídaní v 8 ráno a končí s jídlem už ve 4 odpoledne a pak už nic dalšího, až zase do rána nejí. Většinou v tomhle 8-hodinovém oknu zvládneme jíst dvakrát, maximálně třikrát denně. Méně striktnější verze přerušovaného půstu 10+14 znamená, že začínáme jíst třeba v 8 ráno snídaní a končíme večeří v 6 hodin večer, což není nic neobvyklého a drastického, že se večeří v 6 a už po večeři se nic nejí. A je to určitě prospěšné a takovýhle přerušovaný půst si myslím, že dodržuje spoustu lidí, aniž by věděli, že jde o přerušovaný půst, že snídají, obědvají, svačí, večeří v časovém oknu 10 hodin. Přerušovaný půst může pomoci v léčbě obezity, diabetu druhého typu, inzulinové rezistence a chronických zánětů, protože tím, že nejíme tak často, tak se nevyplavuje tak často inzulín, který právě například, když celý den něco uzobáváme, tak ho máme neustále zvýšený a to může vést k inzulinové rezistenci a nám se pak hromadí cukr v krvi, což zase podporuje záněty v těle, onemocnění cév a obezitu. Takže v tomhle přerušovaný půst určitě může pomoci, ale jsou jiné cesty, jak toho docílit. Princip přerušovaného půstu, že máme mít delší časové okno bez jídla než s jídlem, je určitě skvělý. A ten bych doporučila, pokud se snažíte hubnout, protože když omezíme večerní mlsání, pojídání přes den a popíjení alkoholu po večerech nebo v noci, tak přirozeně krásně hubneme. A tohle určitě neslyšíte poprvé. Takže tento princip přerušovaného půstu není nic nového a možná, že ho už delší dobu praktikujete nebo se o to pokoušíte. A stejně tak se mi líbí na přerušovaném půstu to, že klade důraz na pitný režim v době, kdy se nejí, což bych zase doporučila všem i těm, co nedrží přerušovaný půst, protože dostatečný pitný režim je základ zdraví a štíhlé postavy. U přerušovaného půstu si na to jenom lidé dávají větší pozor, aby dostatečně pili, protože jinak mají hlad a jsou unavení. Ale pít bychom samozřejmě měli všichni s přerušovaným půstem i bez něj. Já bych prostě hlavně z přerušovaného půstu nedělala zase nějaké nové dogma, že to je jediný způsob stravování, který je ten správný a že teď všichni nebudeme snídat a stačí nám jíst jen dvakrát, třikrát denně a všichni ostatní, kdo jedí třikrát a vícekrát denně, budou tlustý, nemocný. Stejně jako tomu bylo u předešlého výživového trendu, že naopak máme jíst co každé 3 hodiny, 5krát, někdy 6krát denně. Protože když budeme jíst třeba 3krát denně, tak se nám zpomalí metabolismus a budeme tlustý, nemocný a tak dále. Takže nenechte se vtáhnout do těchto pravidel výživových trendů a diet. A pokud vám něco funguje, tak to dělejte bez ohledu na to, jestli se o tom teď píše a co je zrovna in. A pokud vám naopak něco nesedí, tak se do toho nenuďte, i kdyby všude na internetu a v médiích se o tom psalo a všichni něco drželi. Já se v oblasti hubnutí a zdravého životního stylu pohybuji už přes více než 10 let, takže jsem na tyhle modní vlny poměrně zvyklá a imunní. A své klientky, ať už v terapiích nebo v mém online kurzu ženské hubnutí, učím především to, abychom nejdříve poznali sami sebe, co nám dělá dobře a co ne. A ze všech těch výživových směrů a diet si pro sebe vzali to, co nám funguje s ohledem na náš zdravý rozum,
na naši konstituci, životní styl, zdravotní stav a psychiku. A netlačili se do něčeho, co nám nesedí, jen protože to dělají všichni ostatní. A stejné je to i s přerušovaným půstem. Pro někoho to může být skvělý způsob, jak omezit pojídání po večerech, přes den, jak celkově omezit příjem energie, pokud se hubnout a je rozjedený a celý den něco uzobává, tak pak to, že tomu jídlu dá nějaké časové hranice, mu může pomoci zredukovat kalorický příjem a tím samozřejmě může krásně hubnout. Pro někoho, taky kdo třeba nerad snídá, může být přerušovaný půst vysvobozením, že se dá začít až pozdní snídaní a neznamená to, že by dělal něco špatně, když nesnídá hned po probuzení. Velkou nevýhodu u přerušovaného půstu vidím v tom, že spoustu lidí začne držet přerušovaný půst a řeší jen ty časy, kdy můžou jíst a kdy ne, ale vůbec neřeší kvalitu jídla, příjem energie a příjem živin za ten den. A v tom se přerušovaný půst může zvrtnout, protože někdo to vezme do extrému a nají se jen jednou, maximálně dvakrát denně. Vůbec nebude řešit skladbu jídelníčku, nebude řešit kalorický příjem a může se tak dostat do naprostého nedostatku energie a základních živin. A pak se diví, že to nefunguje. Protože například, když máme v jídelníčku málo bílkovin a celkově toho jíme moc málo, tak sice můžeme rychle hubnout, ale pouze na začátku, protože ztrácíme svalovou hmotu a ne tuky, tím se nám zpomaluje metabolismus, narušuje se nám hormonální rovnováha a naopak v důsledku toho můžeme potom později ještě více přibrat, než jsme zhubli, nebo nějak nehezky onemocnět. Stejně tak mám spoustu klientek, které trápí nadváha, protože jedí příliš málo a příliš dietně. A když do toho zkusí ještě držet přerušovaný půst, tak tím, že ještě více zredukují příjem, tak začnou třeba i přibírat místo toho, aby hubly, protože místo toho, aby se rozjedli a nastartovali spalování tím, že naopak budou jíst celkově víc a častěji, tak se to děje právě naopak. Takže u přerušovaného půstu, stejně jako u všech výživových směrů a diet, je důležité pohlídat si, abychom za ten den zvládli do sebe dostat všechny základní živiny v optimálním množství podle toho, jakou máme aktivitu, jakou máme konstituci, výchozí váhu, výšku a podobně, což si málo kdo umí nastavit jen tak z hlavy. Proto pokud chcete experimentovat s přerušovaným půstem, tak doporučuji s nějakým výživovým poradcem, koučem, terapeutem nejdříve konzultovat váš jídelníček a zdravotní stav, aby vám v něm, v tom jídelníčku nic nechybělo. Protože je jedno, jestli do sebe tu energii a živiny dostanete v 8-hodinovém oknu ve 2 nebo 3 jídlech, nebo v tom klasickém vzorci 3 hlavní jídla a 2 menší svačiny. To, co je důležité, není ani tak ten čas, ale hlavně to, co jíte. Dalším nešvarem s přerušovaným půstem je to, že klienti někdy to okénko na jídlo pochopí tak, že můžou jíst, co chtějí, a od 10 do 6 se přejídají vším možným, protože pak to zase přeci vyhladoví do rána. Tak takhle taky přerušovaný půst ne. Jde nám o kvalitu jídla i u přerušovaného půstu. A ještě na závěr bych určitě zmínila, pro koho přerušovaný půst není vůbec vhodný. Děti malé i dospívající, to je doufám jasné. Těhotné a kojící ženy také ne. A komu bych přerušovaný půst rozhodně nedoporučovala, jsou lidé s podváhou, chronické dietářky a lidé, u kterých byla nebo je diagnostikovaná jakákoliv forma poruch příjmu potravy, protože by to narušovalo léčbu, která je i o určité abstinenci od všelijakých diet a těchto trendy směrů. A jakékoliv delší hladovění bych také nedoporučovala ani psychiatrickým pacientům, protože hlad, pokles cukru může u někoho velmi zhoršit psychický stav a zvláště například u úzkostí nebo panických atak je důležité jíst pravidelně a hlavně nehladovět. Takže tohle taky raději všechno konzultujte se svým lékařem i s ohledem samozřejmě na ty léky, které berete. A to mi připomíná ještě, že samozřejmě u všech lidí, kteří berou nějaké léky, je důležité přerušovaný půst konzultovat s lékařem, protože zvláště ty striktnější typy přerušovaného půstu se musí dodržovat i s ohledem na to, jestli berete léky na lačno nebo s jídlem. Komplikace s přerušovaným půstem vidím také u lidí pracující na noční směny
ale o tom se chystám udělat celé jedno video, takže to až příště. A u sportovců bych také byla opatrná, protože přeci jen například u silových sportů je důležitý každý gram makroživin a jídlo se musí řešit i s ohledem na dobu tréninku a podobně, takže tohle určitě také konzultovat s nějakým odborníkem na sportovní výživu. A přerušovaný půst samozřejmě nedržet. Pokud je vám jakkoliv nepříjemné hladovět, ať už fyzicky nebo psychicky. Pokud vás nebaví řešit, kdy můžete jíst a kdy ne. A pokud vás tohle prostě neláká. A pokud jste spokojený s tím, jak to teď máte nastavené, tak v tom směle dál pokračujte. Protože to je nejdůležitější. Najít si to, co funguje zrovna a jen vám a vydržet u toho. Tak se mějte krásně a brzy zase na viděnou.